Je mi blbě. Celý den je mi blbě od žaludku. A teď jsem roztočil nohy a je to tady. Musel jsem rychle zastavit, protože vedro mě nedělalo dobře. Tak s tím, že se jako lehnu v parku na hoďku, na dvě a budu pokračovat dál, ale udělal jsem mi úplně blbě a zvracel jsem. Něco špatného jsem včera snědl, já asi vím, co to bylo. Jsem u jednoho týpka jednovokýho, měl kebab. To bude ono. No díky bohu, včera mě to nějak neovlivnilo, ale dneska, jak už je to v procesu v těle, tak to je strašný. Asi teda, to je moje teorie. Možná mi tělo prostě říká, hele Michale, nech mě odpočnout. Možná to je fakt reakce na včerejší vypětí. Ale já myslím, že to je, tím jídlem. No tak já dneska to kašlu, dneska 50 km, teďka to mám na vlak 20, takže 50 dneska. No, spánek, odpočinek a hlavně potřebuji do sebe dostat to špatný, co ve mně je. Fuj, aha. No, tak tohle bylo dlouhý 20 km. Já jsem úplně prázdnej. Cítím slabost po celém těle všude a asi to je kombinace těch faktorů. Nevyspa, nebo slabá regenerace a špatný jídlo, je to kombinace a asi to byla chyba. Spál jsem 3 hodiny po včerejšku, já vím, a to není samozřejmě dobře. A myslel jsem si, že to nějak zvládnu, že se znám, ale bohužel je mi skoro 30, příští rok mi bude 30 a to myslím úplně smrtelně vážně, prostě regenerace už není to, co bylo ve 20. Ve 30 člověk může růst, furt může růst, do 40 není problém výkonnostně, ale prostě zkracuje se regenerace. To řekne asi každý, kdo prodlužuje se doba regenerace. A řekne to každý, kdo sportuje aktivně, si myslím já. A když si vzpomínu, co jsem dělal ve 20, jsem ráno běžel půlmaraton naplno a v odpoledne jsem hrál fotbal, jsem měl zápas ostrej. Poločas jsem běhal na léně nahoru a dolů. To je nemyslitelný teďka, nemyslitelný. Fuha. OK. Dneska se dobře vyspím, slibuju. A snad to není přicházející nemoc.